No, takže přátelé, kamarádi, já vás zdravím, vítejte u mého dalšího dodávkářského videa. Máme tady nový den, respektive nový týden, máme pondělí, je nějakých 8 hodin 15 minut. Já odjíždím z Prahy z nákupního centra Letňany. Tady jsem kempoval, tady jsem spal, teď jsem tady blbě odbočil na kruháči. Hele, já jsem včera v neděli na večer, okolo nějaké 18. vyrážel ze Slovenska. Jedeme rozvoz Krušné hory, Karlovy Vary. Takže zajímavý region, už jsem tady hodně dlouho nebyl, tak proto vám natočím nějaké videjko. Co nás čeká, co nás kamarádi nemine, takže máme tam lokality, jako je Litvínov most. První vykládka je v Mostě, tam se teď přesouvám, tam je termínovaná časová vykládka v obchodním domě s nábytkem v 10.00. No a potom se budeme přesouvat do Karlových Varů, do Sokolova a při zpáteční cestě máme Rakovník a máme tam Kladno. Hele, na tomhletom rozvoze je jedna velikánská zvláštnost, mám tam reklamaci, což by nebylo až tak neobvyklé, ale jde o to, že to je reklamace na nějakém hotelu v Lázních Karlovy Vary. A sám nevím, co tam mám nakládat. Mám tady papíry, mám tady podklady. I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Nezdá se mi to, celé je to nějaké divné, nicméně odpovědi jsem se nedostal, takže mám tady v záloze ještě jednoho člověka a to je obchodní zástupkyně pro hotely a tato velká zařízení, takže počítám tak okolo nějaké 9:30, 10. Paní zavolám, zeptám se jí, zda k tomu nemá nějaké informace. Víš, jde mi o to, já to vyřeším, já s tím problém nemám, ale abych aspoň zhruba měl představu objemově, kolik zboží tam nakládám a podle toho si tu svoji cestu naplánoval, protože pokud by toho mělo být hodně, tak určitě v prostřed rozvozu nebudu nakládat nějakou reklamaci, abych se k dalšímu zboží nedostal. Musím to prostě vymyslet. Ale o tom potom, máme tady začátek dne, takže toto já budu řešit, jak se říká, za poklusu, za pochodu. A věřím tomu, že to nějak pořeším a nějak vyřeším. No já jsem se včera, nebo respektive dneska nad ránem, přesouval z toho Slovenska a taková nějaká moje méta bylo dostat se do Prahy, nebo spíše za Prahu. Prostě projet Prahu a tam to někde zalomit, zakempovat. Hele, silně jsem uvažoval, jestli do toho Mostu na první vykládku pojedu po silnici, která vede na Chomutov nahoru svatého Šebestiána, a nebo tady po té D7, která vede na Ústí nad Labem Petrovice. Ty cesty jsou dvě varianty. Navigaci jsem jen tak orientačně zapnul, tam mi hodila tuto cestu po D7, kterou jsem teda nakonec zvolil, protože jsem si říkal, hele, zakempuju někde za Prahou, těsně za Prahou, buď teda tady v těch Letňanech u obchodního centra, anebo ta druhá varianta byla Šelka, hned první, co je vlastně směr Kladno z Prahy, na té Chomutovské. Ale pak jsem si říkal, tam budou ráno kolony, ale tam to bude zasekané, protože tam dálnice není. Tam se staví ta rychlostní cesta, jsou tam úseky, které jsou rozkopané, úseky, které jsou pod semaforama. Většině tam jsou nějaké kolony, tak jsem zvolil tuhle tu variantu a myslím si, že to bude rychlejší, myslím si, že to bude pohodlnější. I když teda hodně dlouho už jsem tudy nejel, vidím, že se tady také něco u zdib předělává, něco tady renovují, rekonstruují. Ale víš co, jako na pohodičku, nebudu to nějak hrotit. Já jsem si zase ten rozvoz trošičku upravil podle sebe, protože tam byly vykládky na klasických prodejnách nábytku, kde bych měl začínat. A potom hned, boom, termínovaná časová vykládka obchodní dům s nábytkem. Tak si říkám jasně, já se zdržím na těch prodejnách, nedej bože, tam bude nějaký problém. A na obchodňák přijedu pozdě, takže ne, zvolil jsem to takto, takto jsem si to přenastavil. Nehledě na to, že Most je na té cestě směr Krušné hory jako první destinace, první lokalita.
takže jako abych někde letěl, pak se zase vracel do Mostu. Uděláme to takto a myslím si, že to bude dobře. Hele, sleduj tady chudák, jak si urval nárazník, ale jak to chlapec šikovně vyřešil, hele, Kurta, aby ho netáhl po zemi, tak ho přidělal pod návěs a sice došikma, ale nárazník drží, netáhne ho po zemi. Šikula. Jinak, kamarádi, máme tady už opravdu asi podzim. Já jsem v noci zapínal nezávislý topení. Nějaké 3 stupně byly po cestě okolo Humpolce. A když jsem přijel do Prahy, to mohly být tak 2 hodiny ráno, tak ve 2 hodiny ráno v Praze bylo 5 stupňů. Hele, tady lupneme policii. Jo, kluci v pohodě. Řidič i spolujezdec na mobilech. Jo, takže to počasí takové, no, podzimní. Přes den by mohlo být krásně, tady vidím, že už vykukuje sluníčko, ale v noci teda, jo, už silná kosa, no. Tak léto je za námi, máme tady podzim, co bychom chtěli. Za chvíli bude zima, přezujeme pneumatiky, dáme zimní a budeme se těšit na sníh. No, takže tady máme další práci na silnici, na dálnici. Jinak opravuju, není to D7, je to D8. Opravdu už hodně dlouho jsem tudy nejel, takže přátelé, omlouvám se za to označení, je to dálnice D8. Praha, Ústí nad Labem, Petrovice. No, ale myslím si, že tady jsem to také nevyhrál, že oni ty cesty směr Chomutov, směr Most budou obě dvě takové dneska asi zakleté, protože i tady je nějaká práce na silnici. Já jen doufám, že to bude co nejrychleji najdeme konec. No a stojíme, no. Tak co už. Přijedu pozdě, no, jako vždy. Bohužel, tak spal jsem, no, já jsem si pospat potřeboval. Robot nejsem, non-stop jezdit určitě nebudu. Tady s tím jsem opravdu nepočítal, takže budeme mít mírné zpoždění, přátelé, no. Jinak tady 2,2, jo, omezení, ten levý pruh je vlastně se zákazem nad 2,2. Chtěl jsem říct sleduj, předjíždí mě dodávky, ale chlapci se zařadili se za mě, protože tam jedou ti policajti. Co to tu máme? Nájezd na Mělník. Na Slaný a na Kladno. Hele, nahoře na tom mostě, jak to popojíždí. Tam jsou celkem brutální kolony. Ale my pokračujeme, no, takže my jsme to proletěli, projeli a plachtím směr Most, přátelé. No tak, vážení diváci, já přistávám na své dnešní první vykládce. Takže máme 9 hodin 56 minut. Za 4 minutky bych měl být na obchodním domě s nábytkem, takže úplná parádička, stíhám všechno krásně s přehledem. Tak a tady příjezd do města Most, místní část Velebludice. Most, víš, jak se říká, vždycky Most. Znáš ten seriál? No, já jen doufám, že tam nebudou nahrnutý kamiony. A pokud budou, tak mají smůlu, protože já jsem nahlášený na 10. Tak doufám, že chlapci skladníci budou féroví a že když mám ten termín, takže ho i oni dodrží. A uvidíme, hele, jako nějak to nehrotím, neřeším. Ale tak doufám, že to tak dopadne a klapne a všechno bude v pořádku. Tak, tady máme obchodní zónu. No, tady na tom krováčku se musím takhle hodit doprava. A tady máme příjezd pro zásobování. Je tam zákaz vjezdu. Nepříjemný skok tady.
Mimo zásobování zaměstnance a výdej zboží, takže my jsme zásobování. A teď moment překvapení, co mě čeká tady za tím rohem. Tak, uvidíme. Pomaličku a nikoho tu není, takže paráda. Krásná práce. Přátelé, jdeme vykládat, respektive nejdřív se jdu nahlásit. Uvidím, co mě řeknou a doufám, že mě co nejdřív vyložej. Takže jdeme na to. Takže vážení diváci, obchodní dům Mebelix Most mám vyložený. Rychlá akce. Hele, odjíždím, tam stojí už možná nějakých 10 aut. S tím, že teda jsou to auta dodavatelů, ale i auta zákazníků, kteří si přichází už vyzvedávat zakoupené zboží. No padla 10, takže začalo se pracovat. No, ale já mám vyložené, momentálně odjíždím z téhleté obchodní zóny, potřebuju navštívit místní šalku, tam dáme naftu, abych se potom nikde nezdržoval a pokračuju dál. Jo, jako původně jsem plánoval v noci natáhnout to až sem a tady pospat, buď tady před obchoďákem a nebo vzadu tam vlastně u vstupu do jednotlivých skladů tady těch provozoven, které tady jsou, ale víš co, řekl jsem si, nebudu to hrotit a byl jsem rád, že jsem dojel za tu Prahu, že jsem projel Prahou a šel jsem radši spát. Víš co, na tuhle tu práci potřebuješ být oddychnutý, vyspalý. A zase jsem si říkal, dejme tomu, půjdu spát až ve 4, v 7 hodin už mě začnou zvonit telefony, to znamená, moc toho nepospíš, chápeš, jo, takže udělal jsem to takto, maximální spokojenost. No jinak tady také Krušné hory, lokalita, kam se jezdilo jeden čas velice často a momentálně teda řeknu také, dlouho už jsem tu nebyl, takže jsem rád, že mi zase padl rozvoz tady do toho regionu. Zase nějaká změna, zase něco jiného, než na co jsem zvyklý. Tak teď jak to tady bylo, tady za tím KFCčkem přesně. Víš, no, tady ta ulice se tváří, jako že jdeš někde do sídliště a popřitom je to ulice, která tě vytáhne ven z města. Hele, já jedu, pan telefonoval. Nebyl si jistý, jestli vůbec jde na ten přechod. Já se nebudu zdržovat. Spěcháme, bo co, bo není čas. A bo co, bo toho máme hodně dneska. Jsme v Krušných horách. Máme hodně vykladek. Takže spěcháme. Ale 48, 45, 42. Tady místní škola. Tak radši zbrzdím, kdyby tady náhodou měřili rychlost. Tady po levé straně je ta škola, víš. Stalo se někdy minulej týden, nebo před 14 dny mě cvaknul radar ve Valašském Meziříčí, klasika. Byl jsem zamyšlený, jako vím, že tam ty radary jsou, že to fotí, že to posílá fotky, jo, a samozřejmě zákon schválnosti, jo, člověk je zamyšlený, nevím ani o čem jsem rozmýšlel. Přemýšlel jsem o něčem a najednou mě to probralo v noci, projížděl jsem tam, já nevím, kolik mohlo být, 10-11 hodin v noci. Uvidím, jestli přijde nějaký pozdrav. Naposledy se mi to zadařilo s osobáčkem. Přišel pozdrav na nějakých, já nevím, 550 korun tuším. Uvidíme. Tak, ale tady pod kopečkem mám tu šelku a já musím opravdu natankovat, protože a poněvadž ze Slovenska jsme ujeli momentálně už nějakých 790 km. Nafta tam nějaká je, ale další nejbližší šelka, kterou bych měl po cestě, je šelka v Karlových Varech na Jáchymovské, ale tady v Mostě si myslím, že to bude kauf týdne, protože tady mají diesel za 33,90, což je absolutně luxusní cena. Takže myslím si, že to byl dobrý nápad. Teď, hele, v poslední době se mě stává, že najíždím úplně opačně k těm stojanům. Jo, nádrž na naftu mám tady u řidiče, nádrž na AD Blučko je na straně spolujezdce. Teď nevím, co ten pán s tou fábí, jo. Pán sedí v autě, ťuká do mobilu a teď jde o to. Já když to postavím těsně vedle něj, tak on se nedostane ven.
Jo, nejsem takový prasák, ale na druhou stranu zase nemám rád lidi, kteří si přijdou ke stojanům vybavovat, dejme tomu, svoje nějaké správičky, svůj biznis. Jenom kvůli tomu, že se připojí na Wi-Fi šelky, jo, třeba. Jsou takový zoufalci, jo, no ale pán, hele, zaregistroval, tak odjíždí, parádička, to se mi líbí, to mám rád. No, takže natankované krásných 92 litrů nafty za úplně luxusní cenu. A jedu směr Litvínov. Do Liťáku to je kousek, do Liťáku mám necelých 20 km. Takže tam budeme za chvilenku, mám tam nějaké tři kousky, to bude rychlá vykládečka. Jinak super kauf 33,90, jo, tak jak jsem zmiňoval, 33,90 za litr nafty. Na šelku celkem slušný. Ale oni ve všeobecnosti celkově ty ceny šly dolů, jo, takže ono to asi bude na všech benzinkách. No, tady takhle proletím sídlištěm. Napojím se na ten obchvat města Most. No a proti mně v dálce hrad Hněvín. To je taková místní vyhlášená část, kam lidi chodí na procházky. Je to vlastně součást města, ale víš co, jakože hrad nad městem. Krásné, takže tam spousta lidí chodí jen tak na výletík nebo jen tak se projít v neděli po obědě. Jo, z města je to tam kousek. Prakticky dole pod tím kopcem jsou normálně vily a domy města Most. Takže toto je Hněvín. A tady po té rychlodráze já doletím, nebo rychlostní cestě doletím až do Liťáku, do Litvínova. Ale také tady máme nějakou práci na silnici, jsou tady ty tabule, tyhle ty desky, je to tu zúžené do jednoho pruhu. No, zůstaň tam stát, kluci tam mají stopku, ty, co se připojují. No a toto už je záluží petrochemie, nebo teď po novém Orlen Unipetrol, chemička, rafinérie, velký chemický závod. Hodně často jste to mohli vidět v mých videích, hodně často se tudy opravdu jezdilo. Co to tu máme? Nějaké sanitky proti mně. Sanitka a lékařské auto. Jedou někde k zásahu. Jo, říkám, hodně často se tudy jezdilo, takže v těch mých videích, pokud je pozorně sledujete, tak tady byly videa v létě, v zimě, když pršelo, když sněžilo. No a já už jsem v Liťáku, já už jsem kamarádi v Litvínově. Don't you ever
body to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you show me colors, light in the darkness. No, tak přátelé, další vykládka za mnou. Menší pauza. Trošičku se napiju a valím dál. Jinak, hele, tady si můžeš doplnit vodu, ale pozor, pozor, přátelé. Pane, je ta voda pitná? Je ta voda pitná? No, takže vážení diváci, já už mám vyložený celý Chomutov, mám vyložené okolí Chomutova. Momentálně se nacházím v Klášterci nad Ohří a cestuju, přesouvám se, jedu do Karlových Varů. Momentálně mě čekají tři vykládky v Karlových Varech a mám tam tu reklamaci, tu záležitost, vlastně, kde bych měl nakládat nějaké poškozené nebo reklamované, nevím přesně, co to je, nevím přesně, o co jde, ale to bych měl nakládat také v Karlových Varech. Takže uvidím, jak to budeme všechno stíhat. Do Varů mám nějakých 37, tady mě svítí navigace 38, pozoruju značku 37. No, mám tam vykládku v obchodním domě s nábytkem, mám tam vykládku v Mebelixu, momentálně je 12.52. Já na té vykládce jsem měl být ve 12.50, takže přijedu, pokud pojedu přímo tam, ve 13.30. Uvidím, co se mnou vymyslí. Nechám se překvapit. Jinak ty předchozí vykládky, všechno úplně v pohodičce, úplně na parádu. Takže super práce dneska. No a já už přijíždím do Karlových Varů. Takže lázeňské město, tady proletíme takovým obchvatem. De facto to je taková rychlostní silnice, prakticky dálnice. Tuším, že D6, která vede až na hraniční přechod Pomezí. To je hranice Česko-Německo. Tady proletím celým městem a až na konci města je obchodní zóna, kde je i moje další vykládka, to je ten obchodní dům s nábytkem, Mebelix. Původně jsem chtěl jet úplně jinak, ale zvětšil bych ještě zpoždění, které mám do toho obchodního domu, takže ne, jedu rovnou tam. Už tak to meškám, mám zpoždění nějakou půl hodinku. Ale to je ještě v pohodě, jo? Já si myslím, že z toho se nestřílí, že to bude úplně na pohodu. Otázka, kolik tam bude kamionů. No a potom se vrhnu na ty další vykládečky. Toto už je můj sjezd z dálnice. Toto už je sjezd do té obchodní zóny, kde mám já i svou vykládku. Jinak tady je i Globus, je tady spousta jiných obchodů. Tamhle vidím, že úřaduje místní policie, místní vebáčci. Tam mají v parádě nějaké osobní auto. No, uvidíme, za chvilku okolo nich pojedeme. Takže dáme blinker a jedeme na vykládku. Tak, teď pozor na ty policajty. Pán jel asi moc rychle. Nevím, co se jim nelíbilo. Ale vím, že tady okolo Karlových Varů jsou policajti zatížený i na tuningy a světýlka kamionů a dodávek. Takže tady asi dávám hodně moc pozor. Protože vím, že tady o těch kontrolách
jdou legendy, jdou opravdu telenovely. No, slečna autobusářka, ta to tady klopí, ale autobus má prázdnej, takže nikdo jí z toho autobusu nevypadl. Dobrý, já jedu. A já budu pronásledovat ten autobus. Autobus číslo 16. Jinak kolikrát, když jsem končil tady, přátelé, v Karlových Varech nebo v okolí, tak tady vlastně u Globusu já jsem většinou kempoval. Tady se dá fajně pospat. Hned po ruce máš Globus, benzinka. I myčka tam je, ale ta myčka je na osobáky, na vejšku. Jsem zkoušel, nevešel jsem se. Zákaz odbočení, ale zásobování může, takže nic jsme neporušili. No ale přátelé, tady nikoho není, takže to vypadá. Vypadá to hodně dobře, nechci to zakřiknout. Uvidíme, co se mnou udělají. Nějací zákazníci si tam vyzvedávají zbožíčko. Já se hodím tady hezky do té lajny LKV, to znamená tady takto odparkujeme na místo pro zásobování. A jdu se kamarádi nahlásit. Takže přátelé, obchodní dům s nábytkem Mebelix v Karlových Varech v obchodní zóně mám vyložený. První vykládka Karlovy Vary úspěšně za mnou a já se momentálně přesouvám na další vykládečku. Tady to byla rychlá akce, i když jsem tady měl nějakých 20 kousků, tak tady nikoho nebylo, skladníci mě vzali hned. Vyložili jsme to, zatřídilo se to, chlapi si to oštítkovali těma jejich interníma štítkama. No a já odjíždím a přesouvám se do města na další vykládky. Já jsem vyložil ten Mebelix a já jsem normálně už chtěl odjíždět do Sokolova. Jakože úplně bych zapomněl na ty další vykládky, které mám tady ve Varech. Ty brďo, jako... Asi přepracování, nevím. A přitom toto je, přátelé, takovej lightovej, takovej pohodovej rozvoz. Až na tu reklamaci. Ale jinak úplná parádička. Ale já si říkám, hele, kam jedu? Jedu do Sokolova. Už jsem normálně jakože přemýšlel, kde tam odparkuju, v kolik zhruba tam budu. Pak jsem jen tak letmo kouknu tady do papíru a říkám si, ježiši, teď já mám ještě další vykládky tady ve Varech. No co už, to se stává i v lepších rodinách, že? Na co myslíte, pane řidiči? No jenže já tady mám jeden menší problém, kamarádi, já jsem udělal jednu chybu, že jedu sice nejkratší cestou na moji další vykládku, jenže já se tam nedostanu, protože to je čtyřproudová cesta a uprostřed je betonový ostrůvek. A já vlastně za tím ostrůvkem mám vjezd do areálu, takže já se budu muset někde otočit a budu tam muset najet z druhé strany. Protože a poněvadž to je tady na té ulici, kde teď odbočíme doleva. A na konci, přímo na křižovatce, je přechod pro chodce, semafor a je tam ten betonový ostrov. Jujky. To je přesně, víš, jako když udělám nejdřív Mebelix a pak jedu tady na ten nábytek, tak vždycky mám ten problém. Když jedu opačně, tak tam vždy elegantně vjedu. No, teď tam je autosalon Škodovky, tuším, že tam jsem se otáčel. Bum,
benzínka, je tam benzínka, tak když tak to seknu na tu benzínku. Jo, tady, no tak není to čtvrproudovka, je to dvouproudovka, klasika, je tady odbočovací pruh, jo. A tady doleva, teď, jak tady jsou ty osobní auta po levé straně, tak tam já mám svou vykládku, tam já mám svoji vykládečku, no, takže... No a teď mi to tady ukazovalo, že tady někde je benzinka a tady někde bych se mohl otočit. No jo, jenže to je taková, ježiš, to je benzinka z AliExpressu, ty brďo. Maličkatá, takže jak to udělám? Do Škodovky nejedu. Tady jsem trošku zazmatkoval. Nevadí, chlapec to pochopil. No, takže tady jsem našel kruháček. Takže tady na tom kruháčku já se krásně otočím. Parádička. Zboží tam mám připravené, jenže ho tam mám položené jen tak na lehko a ono mi lítá z jedné strany na druhou. Protože to je, přátelé, válec. Je to válec, tak mi tam jezdí zleva doprava. Tady kluci policajtský čekají na někoho. Já jsem projel jedním směrem, teď jedu druhým směrem. No, já jsem se otočil. Na druhé kameře se mi zrovna momentálně vybila baterka, takže jedeme pouze na jednu kameru, která směřuje na mě. Na pana řidiče. No a vy nevidíte to, co vidím já z okna teď, no, takže momentálně semafor. Budu vám to tak jakože zprostředkovaně tlumočit, co vidím já z pozice řidiče. Hele, skočila zelená. No, moje vykládka je tady po pravé straně, jo, jakože ohromná budova nábytku, no. A říkám, tohleto se mi stává často, když fakt, jako říkám, udělám si vlastně tohleto pořadí, když tam je terminovaná vykládka a nestíhám, tak jedu vždycky nejdřív ten Mebelix, jo, aby tam, většinou tam toho chodí i hodně moc, jo, takže abych to jednak vykopal z auta a abych stíhal tu vykládečku. No a pak se sem vracím. A když se sem vracím, tak vždycky vznikne tenhle ten problémek, no, že není šance se sem dostat. Musím se vždycky nějak otočit. Tak, kolego, čau. Kluci skladníci odjíždějí na rozvoz, takže já předpokládám, že tam asi nikoho nebude. Ale v skladě myslím, protože sklad mají trošičku vedle. Ale já to udělám elegantně, já tam zajedu. Po případě se tam jenom otočím. No jasně, nikoho tady není. A tím, že tady mám jenom jeden jediný malej kus, takový váleček. Budeme tomu říkat váleček. Je to zrolovaná matrac, tak to řeknu na rovinu. Není to nic tajného. Ale taková malá, asi dětská, do nějaké dětské postele. Je to malé, je to lehké, tak to vezmu a vyběhnu s tím nahoru k paní vedoucí na prodejnu a tam ji to nechám. Tak. Super. Jdeme vykládat. No, takže přátelé, kamarádi, vážení diváci, já jsem vyložil. Tady vlastně jsem přehodil kamery, abyste měli možnost vidět ten příjezd, o kterém jsem hovořil. Takže tady, jak stojí ty auta do kopce proti mně, tak vlastně před nimi je ten dělící betonový ostrůvek, přes který se nedá přejet. Takže já vlastně teď zase bych potřeboval jet doleva, ale bohužel nemohu. Takže musím se dát takto doprava. Pokračuji na další vykládečku. No a já, kamarádi, opouštím Karlovy Vary, tady se napojím zpátky na tu dálnici D6 a po ní budu pokračovat směr Sokolov. Ta dálnice, jak jsem říkal, vede až do Německa, na hraniční přechod Pomezí. Stíhám, jasná věc. Díky.
Hele, vykládky Karlovy Vary, úplná parádička, všechno na pohodu, absolutně skvělý, milý, příjemní lidé. Těší mne, že si mne i pamatují, jo, jako to jsem rád. De facto na všech vykládkách, kde jsem dneska byl, tak mě ty lidi znají, i když jsem tady dlouho nebyl. Dokonce na té jedné vykládce paní skladníci, paní vedoucí jsou moji sledovatelé, takže tam chodím velice rád. Tímto ještě jednou zdravím. Jsem rád, že jsem měl možnost zase v téhle provozovně vykládat, v tomhle podniku vykládat zboží. No a já plachtím směr Sokolov. Vykládku bych měl stíhat. Máme lehce po 16. hodině. Otázka, co potom, no. Takže, tady se nám doprava. Akorát tady si vždycky musím tak trošku nadjet. Nevím, co ta paní na tom kole nacvičovala. Jo, ona řešila sjezd ze silnice přes přechod pro chodce na chodník, jo, tak bylo to pro ní dosti náročné, skoro z toho kola spadla. Jsou takový ty kaskadéři, víš, chvíli po silnici, chvíli po chodníku, elegantně přejet jízdním kolem i přechod pro chodce, proč ne? No, ale, takže já dneska mám smůlu. Já mám dneska smůlu, protože vidíš, tady po pravé straně ten ostrůvek nebo to parkoviště je obsazený. Já se tam nedostanu. Je to plný, je to fulka, takže musím to dát sem a budu to nosit přes tu ulici. Nevadí, no, ale zboží mám celkem dost, takže já počkám, až tadyhle ty protijedoucí auta projedou. A zas ten start-stop systém, to je taková věc, že to mě zničí. Já když na to zapomenu, tak pak mě to akorát znervózňuje. Jo, funkce, kdy při puštění spojky a zastaveným autě se ti vypne motor, jo, takže nemám to rád. Osobně tvrdím, že určitě ten motor i trpí. Na tom starším mástru jsem si to odpojil, tady přiznám se, tady jsem to ještě neodpojil. No, tak co, no, tak necháme to kamarádi, tak to tady po levé straně máme hospodu, hostinec, restauraci, nějaký bufet, nějakou zahrádku. Moje vykládka je přes cestu po pravé straně, ale tak nějak to udělám. Jdeme na to. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. Takže Karlovy Vary, máme tady úterý, máme tady ráno, hele, hustě prší, auto zašpiněný, zasviněný. Takže dobré ránečko, krásný, hezký den. Přátelé, máme tady další den mého rozvozu, já se nacházím v Karlových Varech. Tady jsem vlastně včera skončil, tady jsem ukončil včerejší den, přespal jsem, mám tu kávičku, dopiju kávičku, no a vyrážím, pokračuju dál. Čekám ještě jedno místo v Karlových Varech a potom se budu přesouvat směr Praha. Mám tam vykládku v Rakovníku a mám tam vykládku na Kladně. Takže tyhle ty záležitosti pořeším, uvidím, co se bude dít. Každopádně tento týden mě čeká ještě jeden rozvoz a to je dlouhý polský rozvoz do Štětína. To znamená, pojede se zase nahoru k moři. Asi tak, v Karlových Varech nám prší, chtěl jsem udělat nějaké záběry i venku, ale hele, 8 stupňů Celsia, hustě prší, ten se mi vůbec nechce, takže dopiju kávičku a vyrážím, kamarádi. No, takže vážení diváci, já opouštím Karlovy Vary. Tak jak jsem zmiňoval, čeká mě vykládka v Rakovníku, čeká mě Kladno. Karlovy Vary mám kompletně vyložené. Všechno doručené, zákazníci mají zboží. Takže všechno OK, tak jak má být. 4 mě, že prší, ale hlásili, že by mělo přestat, nebo respektive, když se budu přesouvat více a více na východ, tak by se to počasí mělo zlepšovat. Uvidím, nechám se překvapit. Toto se mi nelíbí, toto počasí. Zima, déšť, hnus, hnus, fuj.
Ale i v tomhletom počasí my dodávkáři musíme pracovat. Co už, no? Je to naše práce, zboží doručit musíme. Takže vždy si na to najít jen něco pozitivního. No, já doufám, ale myslím si, že na těch vykládkách, kam jedu, tak tam nějaké přístřešky nejsou nikde. Ty místa znám, takže vím, že tam se to vykládá na surovo v dešti, no, co už. Tak trošičku zmoknu. Takže výjezd z Karlových Varů, ty legendární karlovarský serpentíny. Kluci, ale pozor, pane, abych vás nesejmul. Chlapci tady upravují to dopravní značení. Oni možná to jdou zrušit už úplně, protože tady je nový asfalt a jede se už v obou směrech. Vyfrézovaný tady už nic není, takže to vypadalo víceméně jako, že už to chlapci balej a likvidují tady to dopravní omezení. No. Tady já se hodím do pravýho. Abych neblokoval ty stresmeny, co jedou za mnou, ti, co spěchají. Tady pozor, lebka, úsek častých dopravních nehod. Jo, v zimě tady ten úsek je dost nepříjemný. V zimě tady ty serpentiny jsou, přátelé, dosti zrádné, dost se tady smeká, dost se tu šmíká. A jinak, kdo znáte tenhle ten region, kdo se trošku zajímáte o místa, kudy jezdíte, kde se pohybujete, tak přátelé, tady po pravé straně, tady v těchto místech, tady přesně po pravé straně, je místo, kde zahynul tragicky trenér hokejové reprezentace Ivan Hlinka. Tady má takovej symbolický pomník, spousta kytek, spousta hokejových suvenýrů, šály, čepice, puky, hokejky. Tady vlastně tehdy ten Ivan Hlinka vlastně jel, tuším, že nahoru na Dvary hrát golf a tady odbočoval chlapík s nějakou 7,5 tunou. S větším nákladňákem, byla to firma, která vozí bělizeň, no, z hotelu prostě ty prostěradla, peřiny do čistíren. A chlapík si tady chtěl zkrátit cestu někde do nějakého penzionu nebo hotelu na nakládku. Tak odbočoval přes tu plnou čáru, tady tuším tehdy byla dvojitá plná. A Ivan Hlinka to do něj narval. Tady zemřel. Vážení diváci, já už se nacházím v Rakovníku. Tady po levé straně kasárna. Tady byly velké kasárna. Dneska tady je profesionální armáda. Sídlí tady hasiči a spousta firem. Ale Rakovník to bylo město armády. Tak, ale já za chvíli přistávám na své vykládečce. Takže to bude tady na té ulici. To je takové to nepříjemné zacouvávání do dvora, ke skladu. Já musím jen vystihnout, aby za mnou nic nejelo, protože ona je to jednosměrka. Takže já se hodím vlastně jakoby na manévr couvání, na couvací manévr. A pak to tam nahulákám, ale kde to bylo? Tady to ještě nebylo. Ne. No, kde to je? A tamhle, už to vidím. Už vidím ten rohový žlutý dům. Přesně. Město Rakovník. Momentálně město Chmele.
Tady všude v okolí se pěstuje chmel, jako v okolí Žatce. Hele jo, takže tady, taktok. Samozřejmě, že za mnou jede auto, ne, nejede, odbočilo, hodíme štverky. U skladu nikoho není. No, takhle to tady dám do protisměru, respektive na druhou stranu, protože v protisměru nemůže nikdo jet, to by byl šílenec, blázen, hazarder a sebevrah. Je to jednosměrka, ale paní, běžte, paní to pochopila, paní je inteligentní, super, paráda, paní už je na druhé straně. Já mám akorát jeden velký problém, kamarádi, že od toho deště mám to spolujezdcové zrcátko totálně zasviněný. Takže já tam vůbec nic nevidím, takže jedu jen tak jakože na pocit, no. Řidičovo zrcátko pohoda, jo, ale tyhle ty mástry mají jednu velkou bolest, že když prší, tak to spolujezdcovo zrcátko je vždycky zasviněný. Ty prostě do něj nevidíš, jo. Někteří dodávkáři to řeší tak, že si dávají do té štěrbiny, do toho prostoru mezi zrcátkem a sloupkem dveří nějaký plast, aby jim tam ta voda necákala. Jsou tam schody, je tam zábradlí, pozor. Jo, a takhle to potom vyřešej, no. Já to tam nemám, nelíbí se mi to. A potom takto v některých případech musím nadsouvat po paměti. Jdeme vykládat, kamarádi. No, takže kamarádi, vyloženo, rychlá vykládečka. Auto mám nachystané, zavřené, ale co je pozitivní, kamarádi, přestalo pršet. Paráda. No, takže rakovník vyložený a já se přesouvám na Kladno. Tam mám poslední vykládku tohoto rozvozu. Hele, webačci tady zaparkovali. No. Tady, jak jsem několikrát zmiňoval, jo, tohle to je jednosměrka. Tady by se dalo elegantně to střihnout a najet na tu hlavní silnici. Je to fakt nějakých 10 metrů, 15 metrů. Ale ta značka tam zní jasně. Tady nikdy nepokouším osud. Ono to svádí, jo. Jakože opravdu fakt stojíš prakticky na úrovni té značky, ale... Ne, nestojí to za to, nehledě na to, že tam opravdu byli odparkovaní policajti. A já jsem typ řidiče, že neporušuju, snažím se neporušovat, tak netvrdím, že jsem svatý. Jo, to ne, ale snažím se ty předpisy neporušovat. Hlavně takto, když těma značkama je to jasně daný. Tak, cesta do centra města Rakovník je rozkopaná, ta je stále v rekonstrukci. Pán pouštěl tu paní, jo. Takže stíháme, parádička, a valíme pryč. No hned ty záběry jsou lepší, když neprší. Co říkáte? No jinak, přátelé, kamarádi, jak já tady tak sleduju, momentálně tady ty křivoklátské lesy, plné aut, takže houbařská sezona asi v plném běhu. Je toho teda i plný internet. Houbaři se chlubí tím, co našli v lese, takže jako jo, je vidět, že ty houby rostou, no. Já patřím mezi vášnivé houbaře, takže asi budu muset taky někdy vyrazit do našich slovenských oravských lesů. A nebo kdyby vyšla nějaká delší přestávečka a byla nějaká příznivá lokace, nějaká lokalita, kde by byla velká šance, že něco v tom lese najdu, tak bych určitě vyrazil, no, ale dneska to nejde, dneska se to nedá, dneska spěcháme. A potom cesta na Slovensko, co budeš hledat vedle dálnice, vedle D1. Tam by se dali najít jiné věci než houby, no. Ale ne, jako hele, je to vidět, jo, jakože hele, tady parkoviště nebo prostě cesta do lesa, auto. Tady z kabiny vlastně od volantu vidím, jakože občas nějaká bedla, občas nějaká prašivka, hele, zase bedla u silnice, no tak ono u té silnice, ty houby by byly asi hodně výživný, plný vitamínů. Jo, ale jako já patřím k vášnivým houbařům, no, strašně rád chodím na houby.
No, tady se svezeme chvílečku po dálnici D6. Za nějakých 6 km exit Lány sjedu směr Kladno. Takže využijeme tady té dálnice alespoň kousíček. No a kamarádi, toto už je Kladno. Kladno, to je to město. Víš, jak to zpívá Jojo Band. Wow, tady masakr. Masakr, 3 dodávky v sobě. Pepelka s DPDčkem. Asi se předháněli. No tak toto by chtělo fotku, přátelé. Ale myslím si, že to bude kolovat po sociálních sítích. Normálně dodávka PPL a dodávka DPDčka v sobě. Myslím si, že DPDčko už tam mělo zachránce, už tam překladali zásilky, PPLka ta tam byla odstavená, tu tam řešili policajti. Nepříjemné, nepříjemné, já doufám, že se kolegům, dodávkářům nic nestalo, ale tak víš co. Je to hned, no, na těch silnicích, přátelé, dávejte si na sebe pozor, jezděte opatrně, hlavně víš, jak se říká. Já to udělám takto, kamarádi, a takto. Protože tam nevidím, víš? Takže já pojedu takto elegantně, hezky. Abych krásně vyjel. To je taková vychytávečka tady, na Kladně. Ne, nejel jsem v protisměru, ty značky tam byly i pro mě. No, a teď bych měl někde tady dole víčka odbočit. Tady přesně, hele, Scania, téčková Scania, torpedo s čumákem. Není jich moc tady v Česku, ani na Slovensku. Pár dopravců má tyhle ty čumákové Scanie. No kamarádi, já už se přibližu na svou poslední vykládku tohoto rozvozu. Takže město Kladno. Tady v takové průmyslové zóně mám jednu rychlou vykládečku, 4 kousky. A budu čekat na pokyny pana dispečera a pokyny pana šéfa. Co se bude dít? Co se mnou vymyslí? Každopádně, jak jsem zmiňoval, zítra nakládám na Slovensku rozvoz do Polska. Pojede se k Severnímu moři, pojede se do Štětína. Takže vážení diváci, město Kladno vyložené, to znamená celý můj rozvoz u konce, všechno zboží doručené, zákazníci maximálně spokojení. Tady byla paní sama, tak se mi to ještě donesl do skladu, přesně jsem to uložil, kam si přála, hele, ale byla to pohodička, malina, prostě lehké balíky. No, dáme velice rychlý průlet městem Kladno. Já se přesouvám na dálnici, už jsem psal SMS-ku i šéfovi, že je všechno vybavené, všechno vyložené, že mám hotovo a čekám teď na jeho reakci, na jeho odpověď, na to, co se bude dít, jo. Takže tady to nebudu nějak hrotit, někde tady parkovat na autobusových zastávkách a podobně, jedu prostě na nějaké nejbližší větší parkoviště, kde to prostě zapíchnu a počkám, jestli se mě ozve a dá info, co teda je dál v plánu, no. No tak já mám kamarádi vyložené, ale hele, sleduj, jdu vyčistit ty skla, vyčistit to okno, vyčistit to zrcátko, sleduj, jak je to špinavý. Sleduj to okýnko. A to je vlastně bolest tady toho otvoru, tady toho prostoru. To, co vidíš, tak vlastně tam tudy cáká ta voda. Ty když jedeš vlastně a hustě prší, tak tudy se ta voda dostává vlastně a špiní ti sklo, špiní ti zrcátko. Na té druhé straně paradox, je to, no je to míň, je to taky, ale je to míň, jo? Hele. No jinak takhle vypadá auto po cestě, jako není to zas tak zlý, myslel jsem si, že to bude víc zasviněný. Ale jako
celkem to jde, no, jako. Nejsem s tím spokojený, samozřejmě nelíbí se mi to, musím auto umejt. Ale čekal jsem, že to bude horší, čekal jsem, že to bude víc zašpiněné. No, já už jsem v Praze. Pražský okruh, potřebuji se dostat na jižní spojku. Tady to je klasická situace každého dne, každé hodiny. Prostě tady to, co vidíte, přátelé, to je tady normální. Tady vlastně v tomhle momentě, tady v tom místě, kde se nacházím teď, tak se zbíhá D5 a dálnice nebo rychlostní cesta od hory svatého Šebestiána. Tady začíná vlastně ten pražský okruh. Takže tady je to vždycky asi takové nejzajímavější, nejdrsnější, největší kolony. Ty se potom postupně rozjíždějí. Ale pokud se stane nějaký ťukanec, nějaká dopravní nehoda, no tak pak je tady vymalované. Jo, takže já jdu tady levým. Ale po nějakých 5 kilometrech budu bočit doprava na jižní spojku, dolů do města vlastně. Přátelé, já se nacházím v Opatovicích nad Labem, kousek od Hradce Králové, tady u mých kamarádů. Hele, kde jsem? Takže jdu na kávičku a jdu si tady pro jednu zakázku, takže zůjdu na návštěvu. No, takže vážení diváci, přátelé, kamarádi, já jsem doplnil svůj merch. Tady chlapci pro mě vyráběli nějaké věci, které mám pro vás, pro mé fanoušky, sledovatele. Takže doplnil jsem samolepky, domluvili jsme nějakou další spolupráci a já pokračuju dál. No, takže já už se blížím k Vysokému mýtu. Jedu směr Slovensko, ještě jsem se zastavil u kamarádů ve firmě LED Loga. Tam jsem si byl vyzvednout nějaký merch pro vás, pro mé fanoušky. Takže nějaké zbožičko, maximální spokojenost, kluci jsou strašně moc šikovní. Takže já teda za mě palec nahoru. Debatovali a vymýšleli jsme tam ještě nějaké další projekty, ještě nějaké další novinky a zajímavé věci pro vás. Uvidím, co z toho všeho bude. Musím tam nějaké podklady připravit, nachystat, ale každopádně, přátelé, máme krásné počasí, nádherné nebe, nádherná obloha, takže já jsem si byl i zalítat. Thank you.
Přátelé, kamarádi, nacházíme se ve městě Hranice. Hranice na Moravě, já se přibližuji Slovensku. Tady bych se s vámi rozloučil. Děkuju moc, že jste zhlédli toto video, díky moc, že jste se mnou cestovali. Vážím si toho. Já doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo. Pokud ještě nemáte odběr, dejte odběr. Uděláte mě tím velkou radost. A já se, kamarádi, budu těšit, že se mnou vyrazíte na další cesty. Mějte se krásně, mějte se úžasně, báječně, skvěle a ahoj. Čau.